Toč? Máš představu, co jsme si pro tebe nachystali? No, tak moje představa byla ráno, že se budu někde fotit v plavkách, takže teď absolutně nevím. Fotit se budeš, natáčet se taky budeš, plavky to ještě možná zvážíme. Tak co na to říkáš? Hezký, malinký. Tušíš aspoň teďka, když vidíš to letadlo, co tě čeká? Něco jako skákání z letadla padákem? No tak typla jsi to na první dobrou, dostaneš padák a vyskočíš si. Bože. Už to trošku uvědomuju, co mě čeká. Bude ještě hůř, neboj. Pořádně to utáhněte. No, to jedno, protože tak, jak jsi hubená, tak se to stejně vyklouzne. Děkuju. Bože. Tak co? Jak to bylo? Bylo to něco úžasného, absolutně. Prosím tě, ty jsi nahoře vypadala, nebo respektive v letadle, že to nedáš. Ve finále jsme ti trošičku museli pomoct. No, to jsem měla hodně velký strach. Jsem si říkala, že finalistek bude asi jenom 13. Tak tohle byla dívka s číslem 12, Tereza Zunová.